Dnes tu máme spacák od firmy Giant Fishing, Five Season Extreme, který by vás měl zahřát v těch nejchladnějších dnech. Součástí spacáku je také přepravní obal. Jdeme se podívat na detaily spacáku. Vnější materiál spacáku je z materiálu peatskin, vnitřní část spacáku je z mikroflísu a spacák je naplněný 100% dutým vláknem. Spacák má u hlavy i u nohou převleky, které se přetáhnou přes lehátko, u hlavy se dá stáhnout, aby to pěkně drželo. A v prostředku je ještě stahovací popruh, kterým přitáhneme spacák lehátku a perfektně nám drží na místě. Spacák má na obou stranách kvalitní robustní zipy, klopy, které zabraňují vnikání chladného vzduchu do spacáku. A na obou stranách jsou ještě suchý zipy, které se na jedné straně zajistí. Když třeba vybíhám k záběru, tak ta druhá strana mi drží a nerozjede se mi celý spacák a neuteče mi veškerý teplo ven ze spacáku. Spacák má integrovaný polštář, který se dá kdykoliv vyndat. Máme po straně zip. Dobrou vychytávku je kapsa, v který se nachází mobil. Takže ho máme pořád u sebe. Poslední věcí jsou lemy, které zabraňují vnikání studeného vzduchu do spacáku od ramen. Rozměry tohoto spacáku jsou 210 cm na 95 šířku, 7 cm vysoký, 3,5 kg váha, tepelný komfort minus 12 stupňů, extrém minus 20. Spacák se nabízí za velmi příznivou cenu a věřím, že si najde mnoho spokojených zákazníků. Za Car Dream Jindra Uhlík.